Vážení cestující, vlak Intercity číslo 1004 RegioJet ze směru Havířov, který dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, přijíždí k nástupišti číslo 3, kolej 2. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak Intercity číslo 1004, RegioJet, ze směru Havířov, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Libeň a Praha, hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 9 hodin 30 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, vlak Eurocity číslo 75 Franz Schubert ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Simmering, Vín, Meidling a Vín, Neustadt, pravidelný odjezd 9 hodin 41 minuta. Vůz první třídy číslo 262, restaurační vůz a vůz pro cestující s dětmi jsou řazeny v přední části vlaku. Ladies and gentlemen, attention please. Eurocity train number 75 Franz Schubert from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Přeclav, Vín, Simmering, Vín, Meidling and Vín, Neustadt, scheduled departure at 5:40. The restaurant car and the coach for passengers and young children are situated at the front of the train. Vážení cestující, expres číslo 560 Šovaj ze směru Veselý nad Moravou přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, Praha-Libeň a Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 9 hodin 41 minuta. Vůz první třídy a vůz pro cestující s dětmi se službou úschova během přepravy jsou řazeny v zadní části vlaku.